sklenicích mohli návštěvníci o víkendu shlédnout na 6000 různých druhů orchidejí. Výstava, která se v takovém rozsahu pořádá jednou za 5 let, obsahuje tisíce přírodních i vyšlechtěných druhů. Expozici doprovázely živé exponáty jako zvířata a hmyz či zajímavé technické prvky. Zaměstnanci arboreta zájemcům vysvětlovali pěstování orchidejí metodou in vitro, se kterou univerzita začala jako jedna z prvních v Československu. Sbírka už tady začala vlastně se rozrůstat nebo tvořit koncem 60. let a za tu dobu, teda těch 40 let, se rozrostla do této velikosti a co se týká botanických druhů, tak je tady asi 1500 botanických druhů orchidejí, jako Phalaenopsis, Cymbidium, Dendrobium, takže v rámci i taxonů, celkově taxonů, je tady asi 4000 taxonů. Myslím si, že opravdu patří naše největší taxa orchidejí v České republice, ale i z hlediska evropské. Kromě výstavy orchidejí mohou návštěvníci do skleníků arboreta zavítat také na jaře a na podzim v rámci tematických víkendů. Pro televizi Stisk Zuzana Rajdová a Monika Krylová.